Tak jo, máme tady další hru. Máme tady takový výročí 16. Tak jsem vybral hru Polda. Modří vědí, jaký výročí, a ostatní máte mě sledovat. Každopádně tohle je hodně stará hra. Ale naštěstí nějak remasterovali a jenom je dostupná na Steamu. Já ji naposled hrál v roce 2000, tak možná 2001. A jednou z mých prvních počítačů rozumných, já jsem začal na 386, ale pak jsem pořídil nějak AMDK 6 a to bylo dílo, který tak takovýhle hry s pěknou grafikou už mi opustil, no každopádně nebudu to zdržovat. Dáme novou hru a podíváme se na to. Jo, zahájíme novou hru, já jsem to chvilku zkoušel. A pak jsem zjistil, že to ani nenahrává, tak teď už by se to celý nahrávat mělo snad. Takže to bude v pohodě. Na téhle hře je naprosto geniální, hlavně ten český dubbing. Nárožn, Lábus. Bez toho by to nebylo ono. Blbě, že to je taková ta adventura, kde prostě kombinujete úplně nesmysly. Takže když mi to dneska nepůjde, tak já pojedu pak od příště podle návodu. Ale pokusím se to hrát bez návodu. Jenom se, když tak najdu někde to na internetu. Možná to udělám i dneska, ale a vystříhám to. Uvidíme, jak to půjde. Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie. Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrastí. Sakra! Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva, a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado, Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namoče do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. A je, tady je. I jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. Teda, mě je zle. Kotletky a hrášku, že jo? Může bejt? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo bejt... Jo, ještě si to pamatuju, ty vole. Na hrášku. Jo. Myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. Tak, tady je nějaká instruktáž. Já už jsem jí dělal, ale zopakuju si to. Jo, dvojklik. Sebrat klíč.
Pak to bylo, bude chtít ten inventář, ne? Jo, mezi deníkem všechny aktivní místa. Jo, můžu používat tohle. Jo, jasně, takhle. F1 nápověda případně, no, já si myslím, že lepší bude pak nějaký návod, ale využiju to směr, co mi tady píše. Je to tohle normální návod tady na to, aha. Dobrý, tak. To si číst nebudu, ty vole, dobrý, on je návod přímo tady. Tak to je dobrý. Tak, tím je to vyřešen. Když nebudu vědět, máme ve hře návod. Skvělý. Operníkový chaloupce mám nejradši. Jak jen to vlastně bylo? No jde, operníkový chaloupce. V hlubokém lese žil jeden drvoštěp a s ním tam žili jeho dvě děti, Jeníček a Mařenka. Jednou vzal drvoštěp své děti sebou do lesa. Při práci však na ně zapomněl a domů se vrátil sám. Brzy se setmělo a děti poznali, že je zle. Jeníček však byl chytrý chlapec a proto ho napadlo, že vyleze na strom a podívá se, zdali neuvidí světýlko z jejich chaloupky. Avšak nebyla to jejich chaloupka, co se před nimi na pasece objevilo. Nýbrž to byla chaloupka celá z perníku. Děti měli ukrutný hlad a proto jim stavení plné laskomin přišlo vhod. Na nic nečekali a pustili se do hodování. Ale co se nestalo? V chaloupce bydlela zlá ježibaba, která Jeníčka s Mařenkou chytila, uvěznila a hodlala je vykostit. Opět však zvítězila dětská vynalézavost. Ježibaba byla zavřena do pece, kde pomalu a bolestivě skonala. A děti? Děti druhý den vyrazili na policii, kde byl sepsán protokol. Je nějaká upravená varianta. Dobrý, tak co tady ještě máme? Tady ve skřínce už nic. Seberu mapu určitě. Postel, tady nic. Sebr baterku z Walkmana. Ale babička. S tou není řeč, že jo? V poslední době není s babičkou vůbec žádná řeč. Jak si to po těch letech ještě člověk pamatuje, ty vole. Sirky se hodí, baterku z Walkmana určitě taky. Myslím, že si to... Příručka pro kutily. Jepak, tam nedošáhnu. Jo. Tak to bych chtěl potom vzít. Co patříme? Zvon. No, čím bude zvon? Já sice nejsem žádný domácí kutil, ale řekl bych, že to umyvadlo je celkem ucpaný. Radši bych tu vodu nepouštěl. Já sice... Jo, počkej, mám ten zvon. Inventář. Hele, vlasy, ty se určitě budou hodit. Tak. Konev, tak počkat, pustíme vodu. Vezmu konev. Tak a co s tou kondí, jo? Že bych vzal tady tu kytku.
počítači zase napustím. To asi bylo k ničemu. Ale konívku s vodou se vyplatí mít. Určitě to budu potřebovat. A tady ještě skřínka. Nůž, jasný. Štěnice. Co tam ještě je? Tady akorát ta knížka, to budu potřebovat něco, čím si to sundám, nebo si tady dám nějaký štafle, nebo... No, ten stoleček nevlezu, že jo, to by babička neměla radost. Tak to je asi tady všechno. Z toho, co můžu udělat, můžu zavřít skříňku. Tak, co máme tady? Soused, který není doma. Cedule, to vidím i tady, že to je u potoka. Dlaživní kostka, jasný. Se vyplatí taky mít. Popelnice, to je tam. Popelnice, tam nějaký povědomí, tam bude nějaký bezďák. Popelnici. Tak, podíváme se, kam můžem. Vezmeme to postupně. Asi půjdeme nejdřív na stanici. Sakra, jde to stuha. Ne, nejde to. Tak to nejde, no. Nástěnka, počkej, celé všechno teda devět. Jo, jenom pokecat si s ním. Brítro. Dobrý den, máte přání? Ježíš, tyhle, to bude hrozný vykecávání tady, ne? Mají tady některé dokumenty k těm únosům. No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaši. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takového nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Náčelníka, no vlastně. Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho hoti? Pokrytče. No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbíraly starý papír. Neměli povolení, tak se měli kázat. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma bezkrkejma s růdičkama? Máte snad to povolení? No, nemám, ale je možný, že mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srát? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, jako ten dubbing, ten je skvělý tady. No opravdu, no. Toho jsem si předtím nikdy nevšiml, to je zvláštní, což to je? Byla o mě zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo si jenom hlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry, nebo ne? No, když tvrdíte, že to byl v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty je víte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přivezete to potvrzení. Ty vole, to je otrven. Jsem si od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebnímu účelu.
Teď jsem ve službě. Opravdu, nejde to. Náhodou by se to rozbilo a pak by to bylo nám. Proč by se to hned mělo rozbíjet? Protože váš kolega to předevčírem rozbil. Takže předevčírem to ještě služební aparát nebyl. Byl. No a jak to, že si z něj teda mohl můj kolega zavolat? Protože, no vidíte, na to jsem nemyslel. Jste v koncích, co? No, vlastně ano. Tak můžu si zavolat? Ne. Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Bohužel nikdo to tam nebere. Tak možná ještě tohle, ne? Máme to dneska ale hezky, že jo? Mm-hmm. Jen ten vítr, kdyby nefoukal. No, včera byla větší zima. No jo, ale hlásili, že přijde teplá fronta. No, to oni si toho vždycky navymýšlej. Včera se sem blížil takovej velký mrak, ale na poslední chvíli se stočil. No jo, už to vypadalo, že sprchne. Člověk, aby sebou pořád nosil deštník, co? Už to počasí taky nestojí za nic, že jo? Jo, ani to počasí nestojí za nic, to tady... Men... Tak, Už musím jít. Z ní nic nedostanu, že se musí nějak odpojit telefon. On pak nějak asi vstane, ne? Dobrý den, máte přání? Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Vypadá to, že aparát je rozbitý. To je zvláštní, před chvíli to ještě fungovalo. Už musím jít. Nemyslíš, že něco udělá, ty vole? No to je jedno. Pojďme se ještě dál, co tady vlastně je za možnosti. Zverimek z hospoda Sámoška, tak ten zveráč. To už je zase prvního. To jako proč? Vy jste si nepřišel pro peníze. Pro jaký peníze, chlape? To pak vypadám jako nějaký vyděrač. No, z téhle strany už ani moc ne. Já vás asi zavřu. To je urážka veřejného činitele, aby mi náhodou neselhala pistole. Takže je přece jen prvního. To je dobrý, ty vole. Bude to stačit? Co mi furt zpete ty prachy? Co pak nevíte, že policie je tu od toho, aby chránila takový šmejdy jako jste vy? Něco o zmizení hostického Jana Kostřába. Já to nebyl. A kdo říká? Všechno zapřu. Ani jsem ho neznal. Vážně, měl jsem dojem, že jsem vás s ním nedávno viděl. Říkal jste mu strýčku. To byl asi bratr. Lidi si nás pletou. A tak to je jinak. Já to věděl, chcete mě zavřít, že jo? Držte už konečně hubu. Co pak nemůžu jen tak přijít do krámu? Jak pak jdou obchody? Já to tušil. Smím se ještě rozloučit s dětmi? Ne. No nic, tak já si aspoň skočím pro kartáček a pyžamo. Stát! Ani krok, nebo to do vás napálím. Jestli si okamžitě nezvyknete na to, že policie slouží lidem, tak vás rozstřílim na cucky. Pochopte už konečně, že se mnou jste v bezpečí. Je, to jsem nechtěl. To je v pořádku, čistý průstřel. Pardon. To je všechno jako jo. Jak vám dupe králi? Právě, že moc nedupe. Pořád jen sedí, občas mrkne, je už chudák starý. Kolik mu je? Včera oslavil 60. Tak všechno nejlepší. A to máte všechnu havěť takhle starou? Ne, to ne.
Nebo nějakého mazlíčka si koupit, jo. Koupil nějakýho mazlíčka. Ale my máme totiž... Jaký ale? Něco se vám nezdá? Řezník je o dva bloky dál. Nejsem blbej, to snad vidím. To snad ne. A co byste si teda představoval? Psa. Chtěl bych si koupit psa. Mějte slitování, je to ještě štěně. Řekl jsem, že chci toho psa. Vemte si mě. Toho psa. Tak dobře, dobře, stojí 300. No vidě, mám psa. No dobré, dal už nic. Či já si nemůžu koupit želvu, já můžu jenom psa. Škoda, to jsem si chtěl koupit, to bych si mohl koupit radši želvu, jo. No každopádně... Párko s rybičkou. Tady už žádná interakce není. Tak zvedeme, jak se máme za sebou. Hele. Co tady ještě? Jo, tadyhle kolíček. A podívejme se, kolíček, ten se hodí. A dál už nic? Už z Verimexu hotovo. Co bylo tady u můstku? Tyjo, tady bude nějaký sebevrach, to si pamatuju, ale to asi hold není ten správnej den. Opravdu nechci vědět, od čeho je ten potok takhle hnědej. Jinak tu není nic. Dobrý. Tak do redakce. Daruj své orgány již dnes. Fotka z dovolené. Únosy stále více zneklidňují lupanské občany. To jsou jen taky nějaký... Řád práce. Ocenění za milosrdnou lež. Diplom za dobré umístění v hodu na cíl. To jsou kraviny. Potřebujete něco? No, totiž... Jenom se tak dívám. No to snad ne. To nemáte nic jiného na práci? Třeba chytat vrahy, dávat pokuty, přeparkovávat invalidní vozíky, nebo co to vlastně děláte? Jaký drzej, ne? Čekaj. Nevíte náhodou... Nevím. Nemohl byste jen... Nemohl. Potřebuju se vás zeptat... Dejte mi pokoj. Jo, tady jsou všichni ochotní. To patrno. Nazdar. No, koho to nevidím? Snad to není náš velký šerif. Ale to snad... Hele, je to pravda, že teď vyšetřuješ ten únos? Udělal bych s tebou interview. Teď nemám čas, vážně. A já snad jo. Nevím, kde mi hlava stojí. Blíží se uzávěrka, ale že seš to ty, na tebe si čas udělám. Tak povídej, povídej, co mi neseš? Nevíš o něčem, co by se mi mohlo hodit? Co třeba? Skupina železničářů demonstruje proti nesmyslnému zabíjení slonů a vyhrožuje stávkou. To ne. Pak máme nějaký UFO, další útoky letajících talízů na bezbrané kasárny. S tím jde někam, potřebuji nějaký skutečný informace. No, už je tu nějaký průzkum veřejného mínění na téma průzkumy veřejného mínění. Víc nic? Nic, sorry, ale slibuju, že do večera ještě něco vymyslí. Tyhle, co pa se vodí, dozvíme, sakra. Přinesem ti novej námět do Černý kroniky. No tak se pochlup. Už vidím ten titulek. Manžel rozvezal na kousky svoji ženu a pak jí dal sežrat jejímu psovi. Co tomu říkáš? No rozhodně lepší než minule, ale pořád je v tom málo krve. Navíc drobný rodiny šervátky už nikomu nezajímá. Teď frčí teroristickým útokem. Tak já to ještě zkusím vybrousit. Potřeboval bych něco otisknout. Zase? A
co by to mělo být tento? Inzerát. Vážně? A co chceš inzerovat? Víš, scháním adresu jedné softwarové firmičky, jmenuje se... Podívej se, pan Krátce. S takovýma kravinama se obratlám zaměstnance a nezdruží mě od práce. No, tví zaměstnanci na mě serou. Reklama. A k čemu ti bude reklama? Přemýšlel jsem, že bych si založil malou detektivní kancelář. Ty jsi ještě nevyřešil ani jeden případ. To sice ne, ale cítím, že by to mohlo jít. Co myslíš? Bej tebou, tak ještě chvíli počká. Myslíš? Tak dobře, ale vlastně nic. Můžu ještě na slovíčko? Jasně, ale dělej, nemám čas. Aha. Rád bych si popovídal, ale mám hodně práce. Takže tady to bylo k prdu. Tak jo, akorát tohle auto, ne? Ufo. Nedaleko Lupan bylo nedávno nejen spatřeno, ale dokonce i vyfotografováno UFO obřích rozměrů. Více se snad dovíte v některém z našich příštích vydání. Tak tohle je govno. Redakce Můstek doma z Verimek, stanice Hospoda. Policejte, mohli byste na slovíčko? Co pak máte na srdci, matko? A to je flek od oběda. Tak teda, co máte na jazyku? Už nic. Tak ven s tím. Ježišmarja, to si mám strčit prst do krku. Vy asi nerozumíte. No, mluvíte docela zrozumitelně. Tak co vás zajímá? Mě zajímá všechno. Takže tady fízlujete. To je snad vaše práce. Fuj, co si to mě myslíte? Opravdu to chcete vědět? Radši ne. Tak dobře, já vám to povím. Něco jsem snad řekl. Ale nesmíte se na mě zlobit. Pošujte. No vidíte, vy se zlobíte už teď. A co teprve, až vám řeknu, co si o vás myslím. Pane, nejdřív mi slíbte, že se nebudete zlobit. Ženská jedna bláznivá, neštvete mě. To bylo od vás velmi hrubé. Víte, co si o vás myslím? Ticho. Vy nejste normální. To je magořina tohle. Víte, co si o vás? Řekl jsem ticho. Lidičko, on zešílel! Chce mě zabít! No dobrá, k čemu tohle bylo? Petice plus 20 podpisů k libovolnému použití. Pozor, zaběhl se mi pes. Je to doga a umí hrozně rychle utíkat. Pokud byste s ní, nedej bože, přišli do kontaktu, předstírejte, že vás nevidí. Občané, hospoda byla z důvodu vyšetřování dočasně uzavřena. Sami se zasadíme veškerou svou silou a intelektem o její opětovné otevření. Policie. Žádná mříž. Kdybych neměl tak velkou hlavu, tak bych určitě hravě proklous. No to počkej, já mám psa, ne? To by mohl přinést. Ivo, ne? Mámičkej. To nejde. Jako aport. Divný. Tady už je něco. A to pivo to určitě bude chtít, to je jasný. Tak to máme ještě sámošku. Prosím. Dobrý den, máte? Nemáme. Sakra, to je obsluha. Jak víte, co potřebuju? Hádám, buď to máme, nebo nemáme. Je to 50-50, že uhodně. Tak jinak, co máte? Typická, nic příjemná moc. Prodavačka, tyhle.
No tak zkuste aspoň něco vyjmenovat, třeba si vyberu. Takže je tu sada prošlých mídel, nějaké zcvrklé ovoce, krabice arménských žvejkaček, rejže osmá jakost, série nepálských ořezávátek, krabice pracího prášku a spousta dalších zbytečností. No, vidíte, a pak že nic nemáte. Chtěl bych ty žvejky z dovozu. Je to už poslední balíček. To nevadí, já ho beru. 5 korun. Říkala jste něco o rejži? Říkala. Já jen, jestli jsem se nepřeslech. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. No tak to mi toho moc nedalo. Žvejka, tyjo, no, to je jedno. No dobrá, to už jsme byli všude. No dobrá, a co teď? No, já si odskočím a něco vymyslím. Dobře, já jsem zpět, takže... Tady z toho vola musím nějak dostat ty dokumenty, prostě to... Tím to celý začne. Hele. Aha, ono se to otevírá takhle blbě. Jsem rady heroj. A botičku, dobrý, tak. Ale jak mi tohle pomůže? Já potřebuji ty dokumenty. Čekaj, když mi ten telefon zpátky připojím. Dobrý den, máte přání? Tak jsem vám to spravil. Klidně si to vyzkoušejte. Skutečně? Čím to bylo? Něco s odporem? Jo, jasně. Byl tam nepřiměřený odpor. To je fakt dobrý, tě. Smím si zavolat? Chci od vás zavolat. Ale jistě, poslušte si. Jo, číslo, tak já potřebuji znát číslo, jak mám zavolat? Ty vole. Myslím, že musím zavolat jemu na tu stanici, ne, ty vole? Že bych využil ten návod asi. Ne, ukažte to. Nápověda a další. Den půnosu. Díky, a tadyhle to je, hele. Díky, že musím... Aha. Ty vole, tak počkat. Do naší ulice zazvonila souseda. Jo, jasně, já to dál číst nebudu. Už vím. Já musím zavolat. Je dobrý, ale já si... Potřebuji to číslo. No tak dobrá, to telefon číslo na tu stanici. Já bych se mohl zase zpátky vrátit, že jo, ale... Já se opíšu. Bych mohl se vrátit vždycky tou F1, že jo. 7, 8, já počkej, já si to napíšu, 7, 8, 7, 0, 1, jo, dobrý, dál to číst nebudu. Tak jak to říkali, tadyhle, círku, ořežu, a do zvonku, přesně, tyhle. To je ale super, že ten návod je přímo v té hře takhle. Thank you.
Jo, aha, jo, tak chápu, já ho musím vyrušit takhle. Ježiš, těch sirek mám nekonečno. Takže musím kliknout na ně, když to odbere. Ale, koho pak to nevidím? No tak, vylezte ven, sousede. Ježišmarja. Pan policista, no to je překvapení, takže snad dobrý den. Dobré, sousede. A radši zas naschle. Přece vy hned zase neutečete. Nechtěl jste se mi s něčím svěřit. Co? Já si vlastně ani nechtěl povídat. Chtěl jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku a to už jsem zvládl. Takže naschle. Ani nepamatuju, že tam dřív taková nějaká nápověda k tomu byla, tyjo. A tak počkej, ještě potřebuji jednou to udělat, že jo? Tak jsem pochopil. Protože od něj musím zavolat. No, my snad na sebe máme štěstí. Ale kde pak? Za to může zase ta sirka. Hele, konečně nějaký ty. Sirka ve zvonku. Foj, i hned sepíšeme protokol. To není nutný, nechci vás zdržovat s takovou prkotinou. Jaký pak zdržování? O čeho jsme sousedi, že jo? To si to chcete fakt zapisovat. Já budu jen vyslýchat. Zapisovat musíte vy. Vidíte, že nemám do čeho? Tak si to musíte holt pamatovat. Přece nebudu dělat všechno sám. Musíme si trochu pomáhat, od čeho jsme sousedi, že jo? Takže začínáme. Jméno pachatele. Jméno pachatele. Cože? Nezdržujte to. Jméno pachatele. Já nevím. S váma se těžko spolupracuje. Někoho jste musel přece vidět. To nepopírám. No tak, ven s tím. Přece tu svině nebudete krej? Já bych to snad radši zapomněl. Nemusíte mít strach. Policie vás ochrání. Nejsem si jist. Trochu důvěry. No tak, co to bylo za hajzla? Dobrá, první koho jsem viděl... Jen do něj. Jste byli vy. Jo. Takže pachatel neznámý, dál. Ty vole, kde máme předmět doličný? To byla tam ta sirka. Byla? Já ji už zahodil. Vy jste na ní máknul? Přece nenechám ten zvonek drnčet, to by přišel o nervy. Takže kvůli vlastnímu pohodlí jste zahladil stopy pachatele. Už to tak bude. Hlavně, že je ticho. Co se dá dělat? Dál. Máte svědky? A co by měli dosvědčit? Že jsem našel ve zvonku sirku? A co když jste jí tam strčil sám? Aha. Abych se připravil o nervy? Nesmysl. To je jako kdyby někdo tvrdil, že jste jí tam dal vy? Nic mi nemůžete dokázat. Prosím. Totiž zajímavá dedukce. Nechcete se k nám přidat? To bych jen nepřežila. Dobrá. Co tu máme dál? A jak pak se daří sousedce? Děkuju za obtání, už se zotavuje. Byl to takový nepříjemný incident. Zejména pro ní. Mohu jí vidět? No to nemyslíte vážně. Nejdřív ji ustřelíte půlku kebule a teď čekáte, že z vás bude na větvi, když se přijete na tu druhou půlku podívat. Přeháníte, konec konců mířil jsem na stehno. Jo, vy jste mířil. Můžete mi alespoň vysvětlit, proč jste po ní střílel? Ona vám to neřekla. Možná, že řekla, ale já ji vůbec nerozumím. Od té doby děsně huhňá. S půlkou hlavy je to docela výkon. Čekám na to vysvětlení. Není v tom žádná záhada. Prostě se mi zdálo, že vás chce někdo vykrást. Tak vám se to prostě jen zdálo. A proto jste vzal pistoli, namířil ji na moji ženu a místo pozdravu jste jí prostě jen odprásk. Nehoda. Jo, takže to bych jít do poslední kombinaci.
Nebo spíš volbu. Takovej zvonek nadělá hrámus, že jo? To máte pravdu. Zrovna jsem si říkal, půjdu se zeptat, co to u souseda tak vyzvání. A v tom jste mi vyšel naproti. To jste si špatně vynožil. Vyšel jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku. Už mi začínaly krvácet bubínky. No jo, je to neštěstí mi doma takovejhle drnčák. Ještě, že nemáte telefon, to by byl teprve randál. Proč si myslíte, že nemáme telefon? A máte ho snad? Jistě. A mohl bych ho vidět? Smím si od vás zavolat? Víte, manželka je v poslední době z vaší přítomnosti trošku nervózní. Bylo by lepší, kdybyste se před ní neukazoval. Chápu, ale netrvalo by to dlouho. Jenom dva prstíčky. Ne. Víte, co bude nejlepší? Já mám ten telefon, vystrčím před dveře a vy mi za to dohlídnete na to, aby nám nikdo nestrkal sirky do zvonku. Platí. S Bohem. No vydá je to. Tak. V návodu jsem tam zahlídnul, že ty se mu dát kolíček na nos. A? Tak já to možná musím zkusit bez toho nejdřív, co? Jak bylo to číslo zase? 78701. Hraní her, takže si píšete na papír. Telefon čísla taky skvělý. Haló? Tady poručík Ištok. Já si tě nechám zjistit, ty hajzle. Země blbce dělat nebudeš, to si pamatuj. Jo. A teď tebe chtí ten kolíček teda. A zase znovu 78701. Ano, haló? Tady je poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši ženě? Nechte si ty keci, Huberté, a poslouchejte. Úplně jsem zapomněl přidat Pankrácovi potvrzení převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak mu ty lejstra dejte. No i dá je to. To jsem rád, no, že vás vidím. Vše se vyjasnilo, ty dokumenty skutečně patří vám. No výborně, už jsem ani nedoufal. Vidíte? Stačilo nechat věcem přirozený průběh a vyřešili se sami. To teda jo. No to fakt jo. Tak, co tady máme? No, co pak to tu máme? A je, lísteček. Jošmejkál, severní 8, Lupany. A jo. A tady už nic není. Jasně. Jojda, nová lokace, svědek. Ahoj. Kdypak máš páníčka? Co chcete? A kluci. Dobrý den. Tak co chcete? Bydlí tady svědek Šmejkal? Jaký pak je můj starý svědek? Teď většině smrdí v hospodě, dědek jeden plesnivej. No, o to mi právě jde, můžu s ním mluvit? Žádný takový. Určitě vás posílají ty jeho parťáci, abyste ho zase vytáhli do hospody. Parťáci? To je jejich sací komando. Aha, já s ním ale musím mluvit. Sací komando. Vyloučeno, dědek má zaracha. No tak, paní Šmejkalová, buďte rozumná. Nemůžete přece bránit úřednímu výkonu. Říkejte si tomu, jak chcete, ale můj starý schlas tam skončil. Přísahám, že nejsem členem žádného komanda. Řečičky! Dědek zůstane pod zámkem, dokud se mu chlast nevyplatí z Mankovice. S Bohem. Baba. To je dobrý, divo.
co zase chcete? Neviděla jste v poslední době něco podezřelého? A víte, že jo? No prosím, já věděl, na koho se obrátit. No, je to tak týden. Sakra. To je paměť. Projelo tady nějaký černý auto. Černý auto, říkáte? No, a dál? To je všechno. Všechno? To snad stačí, ne? Černý auto je vždycky podezřelý. Mohl to být klidně pohřebák. A ještě jsem to nedořekla. Tak prosím. Byl to pohřebák. Nemáte ještě nějaký další informace? Pousty. Tak jsem s nima. Předevčírem v noci les támhle přes ten plot chlap. To je divný. Co? Nikdo nám dosud nenahlásil loupež. Jako loupež? V tom baráku naproti přece. Oni je vykradli? Právě že ne. Tam asi loupež nestala. Ale vy jste přece říkala, že tam lezl lupič, ne? To není pravda, já jsem říkala, že tam lez chlap. No, to je fuk. To teda není. Jak to? Protože ten chlap tam bydlí, to je u něj normální. No a proč mi to teda vyprávíte? Ta jeho za to nikdo nemlátí. A to je podezřelý, ne? Tak to je teda opravdu podezřelý. Papa. No, tak co teďka, ty? Svědek nemůže ven. Ještě je tu ta popelnice. Dej ty bročky pryč! Je, náružný, ty vole. Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? Ujednání mladíků je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlape špinavá? Okamžitě vylez! Jak mě to tituluješ? To by se taky dalo považovat jako urážka od veřejného činitele. Takovej zákon neexistuje. Jo, urážka od veřejného činitele. Už by vás polovina seděla. Tak tohle si teda ale fakt přehnal. To budeš se sakramentsky litovat. Domovní prohlídka, to je ono. Jestli nevylezeš, vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Pok si to tu prohledej, ale mám tu trochu binec. Nečekal jsem dneska žádnou návštěvu. Tak ty se mi budeš ještě vysmívat. Ne, vážně. Ani jsem nestačil vyníst koš? Tak a dost. Víš, co je tohle? Počkej, nech mě hádat. Okamžitě vylez. Dobře, lezu, ale radši s tím ještě někam jinam. Bez starostí, má to pojistku. To znamená, že když zmáčknu spoušť, nejde zmáčknout pojistka. Nebo že by to bylo v obráceně, to je jedno. Jednal jsem v sebeobraně. Že jo? No nic. Pomalu půjdu. Ne, ještě tu krabici. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Aha. No, a co teď, ty jo? Třeba budu dostat svědka ven. Určitě chci i tu krabici. Hele, leták tady, jo. Lála a kolektiv. Tak počkej, tohle si opíšu ty čísla. Určitě budu potřebovat. 68, 13. 97. OK. Brýtro. Dobrý den, máte přání? Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. No jo, tak jak to bylo? Zkusíme to první.
pro vás. Tak co máte na tip? No, jak bych to jen... Víte, mám tip na jednu popelnici. Ale to jste se dovolal na špatnou linku, vy pupleto. Moment, hned vás připojím. Dobrý den. Popelářský koncern Hlála a kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na tip? Ale vždyť jsem s váma před chvilkou mluvil. Ano, že to jsem chtěl tak, ne? Aha. Tak co máte na tip? No, teď jsem vám to před chvilkou řekl. Ano, ale to jsem chtěl tak, ne? Aha. No, měl bych pro vás tip na jednu popelnici. Je plná, prázdná, nebo děravá? Přeplněná k prasknutí. To je. Tím už si nějak poradím. Jaká je to ulice? Ty vole, která to byla? Hálkova? Hálkova. Je nám líto, ale podle našich údajů taková ulice v Lupanech není. Pokud jste se ověřit pravost vašich údajů, naschledaně. Ty vole, jděte do prdele. Naschle. Aha. Tak se musím podívat na tu ceduli, co tam je, tyjo, za tu ulici, sakra. Severní. Jo. Brýtro. Dobrý den, máte přání? Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Tak zkusím to druhé číslo, ale schválně se to udělá. 97, 39, 52, 28. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na tím? To jsem zase já, ten s tou popelnicí. Moment, přepojím vás. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a kolektiv. Proč mi furt přepojujou to? Tak už jste... Že by to bylo ještě jiný číslo? Jo, severní, už to vím. Děkujeme za tip a těšíme se na další spolupráci. Naschledanou. Naschle. No. Takže teďka zpátky k Světkovi, ne? Si můžu vzít krabici, že jo? A prázdnou láhev. Dobrá. A tím se pořád nepřišli na to. Jak se dostat k Světkovi? Ty vole. Já jsem teďka docela v konci, jako nemám žádný nápad. Co? Co vymyslet dál? Nebudu nějak potřebovat tu krabici, tyjo. Hele, počkej. Já se pojmu ty nápovědy, tyjo. F1. Tady mám. Jo. Odvoz severní ulici, jasně, kdyby to píšou. Botičku na auto, redakci. Tak počkej, tam musím. Tyhle, to je idiotský, tyhle, takže počkej, to byla redakce. Dát botičku na auto. Co to má znamenat? Zkuste to uhodnout. Zase tolik symboliky v tom není. Vy jste mi nasadil botičku. Bingo! Ale proč? Za nesprávný parkování. Ale tady je přece vyhrazený parkoviště. Tak se mi to líbí. Většinou ty lidi nemají kouska cti a zapírají jak o život, ale vy...
Bát ho, stojím na vyhrazeném parkovišti. No? Ale to parkoviště vyhrazený pro mě. To by mohl říct každej. Mohl. Můžete to snad nějak dokázat? No jistě. Tak to dokažte. Dobře. Tak. Tak jo. No proto. Takže můžete mi tu botičku sundat? Ani nápad. Teď jsem z vás ještě nic nevyští. Totiž musím vám přece udělit pokutu, ne? Za co zase? Myslel jsem, že se to vyjasnilo. Nevím, co to jsou, ale zkusíme všechno možné. Maření úředního výkonu. Tak já mařím úřední výkon, jo? No, tak nějak. A jak se to v praxi asi projevuje, ha? Zatím jste mi nedal ani korunu. No jste snad nějaká charita? Copak nemáte dost peněz? No, šetříme na nový uniformy. Aha, a já vám na ně mám dát. A to vám nestačí všechny ty poplatky? Co je doma, to se počítá. Nic vám nedám. Tak se mi zdá, že jste nějakej prostořekej. Tak sundáte mi už tu botičku. Ale co vás nemá, musím vám přece dát pokutu. Za co zase? Za znečišťování města konzumními odpadky. Máte na mysli ten kelímek? No jasně, a z toho už se, milej pane, nevykroutíte. Za to jsou tvrdý pokuty. Tak já to uklidím. Pozdě, takže... To je kelímek. To bude za... Od malý bezvýznamný firmičky. 5 000. Cože? To je přece moc. 5 500. Slitujte se, mám ženu a kupu dětí. 6 000. No kdo nasytí hladové krčky? 6 600. Manželka mi urazí hlavu. 7 000. To už vám rovnou můžu dát všecko, co mám. Dobrý nápad, jsem s tím. A co když vám nedám nic? Zavřete mě, co? Jo. Udavte se a klíčky od auta vám nedám. Já radši hodím do kanálu. Není zapotřebí. Nemáte číslo na odtahovou službu? Vy... Naschle. To je bomba tohle, tyjo. Tak, botičku už nepotřebuješ, ten klímek by se mohl hodit, co? Teď mám vlastně i prachy, co? No jo, ale co s ním, tyjo? To jsem nějak nedomyslel, jako prachy mám. Jsem se podíval, tyjo, tak počkej, F1. Botičku, blablabla. Zverimex živého orla. Jo, takže to nějak vymyslíme, hele. Počkej. Na co jde orel, tyjo? Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. A co byste si teda představoval? Orla, jasně. Chtěl bych si koupit toho orla na pokladně. Ale tohle je vzácný druh poštovního orla a navíc má prý tuhé maso. Nic mu neudělám, jen mi ho prostě vyměňte za tyhle peníze. A navíc je to maso velmi, velmi hořké. Toho orla. A ta spousta peří, panečku, kam se hrabe polštář? Ticho. Tak dobrá, stojí 12 tisíc. Cože? 12 tisíc? Je na cenovce 1 200? No to víte, daně. Jaký daně, chlape? To jste si teď vymyslel? Nevymyslel. Vymyslel? Nevymyslel? Vymyslel? Nevymyslel. Nevymyslel. Vymyslel. Ha, dostal jsem vás. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Tak dobrá. Nechte si ho. A mě dejte těch 12 tisíc. Vždyť jste mi žádné peníze nedal. Máte pravdu, ale vrátil jsem vám toho orla. Ale za toho orla jste taky neplatil. A proč bych měl platit za zvíře, který jsem si nekoupil? Jo, co to je? Klidně si mě prohledejte. Vidíte snad nějakýho ptáka? Dobrá, vzdávám to. Dejte mi těch 1200 a vemte si to nebohé zvíře. Tak se mi to líbí. Tak, orel do kapsy.
Tak. Orla někam pošlu. Ale počkej, tam bylo otevřené okno, ne? U toho svědka. Očkej, to... Kurva. Já se nechci furt koupil tý nápovědy, ty vole, ale... Mě napadá žádná debilní kombinace, jako... Možná... Jošmej. Nalepit vizitku. Jo, tyhle živní kostky dá do krabice, možná. Kdo se to balík, ne? Jo, ještě. Uříznu kousek. Přepájíš do krabici. Doručit poštovní balík, aha. No nekecej, ty vole. Normální akvárko. Jenom ta ryba je taková divná. Kdybych tak věděl, co hledám a proč to hledám zrovna v akvárku. Jo, teď v akvárku něco bude. Google, tak jestli se bude hodit. Tak si promluvíme s dědou. Dobrý den, já jsem od policie. Mohl bych vám položit několik otázek? Ptal jsem se, jestli bych se vás mohl na něco zeptat. Cože? Co to? Co si to povídal? Ježišmarja, on je snad hluchej. Kdybych tak věděl, co hledám a proč to hledám zrovna v akvárku. No, to je konec. Jasně, on je hluchý, ale... Myslím, jestli umí odezírat. Máš to marný, já neslyším ani tuk. Někam mi zapadlo to. Naslouchat to. Nemá to cenu, je hluchý jako pařez. Ha, v rohu se krčí malinké naslouchátko. Kousla tě, chlapče, kousla, že jo? Já to viděl. Nesmíš se divit, už dlouho nedostala na žrát. Chudák, Adélka, já ji navíc to věděl, pochop, kdyby mohl, přijde na strašný peníze. Piraňa, co dáme piraňi, ty vole, nažrat? Jasně, z Verimax, tyjo, tak koupím krmení, protože vybral jsem prachy za pokuty, ne? Nepotřebuji nápovědu. A krmení neprodáváte? Nic, co by vám chutnalo, snad jen. Možná si připadáte vtipnej, ale opravdu bych vám radil spolupracovat, nebo to tu všechno půjde do salámu. Omlouvám se, ale pro jaké zvíře, že jste chtěl to krmivo? Nedrzej, tyhle. Rybičky. Dejte mi krmivo pro rybičky. Obávám se, že jsem právě prodal poslední krabičku. Komu? To už může být jedno, nasaďte mi želízka. Mlčte. Tak komu jste to prodal? Nějakému pánovi. Jak vypadal? Normálně. Asi jako já? Ne, normálně. Nějaké zvláštní znamení? Vlastně ano. Tuším, že na jedné noze měl kbelík s betonem. Cože? Kbelík s betonem. Kam šel? To bohužel nevím.
Já vím, tenče má ten most. Jo. To je ono. Nepřibližujte se, prosím, ne? Nepřibližujte se, nebo fakt skočím. Bez legrace, já to fakt udělám. Nejdu nevhod. Nepokoušejte se mě zachránit, nebo doopravdy skočím. A nebude se vám s tím kýblem špatně skákat? Krmení, když se chce vás zabít tady. Nepřemlouvejte mě. No tak teda už skočte. No a co, když se mi zrovna teď nechce? Ale, pán dostal strach. Víte co? Jděte si po svých. A když ne? No tak, co k sakru chcete? Nechcete mi vysvětlit, jaký význam má ten kbelík na vaší noze? Zkuste si chvilku povzbudit svůj policejní mozeček a řekněte mi, co mě asi tak udrží pod vodou. Dám se podat. No přece tenhle kbelík, ty hlupáku! Nepřipadá vám to jako fópa zkoušet se tu zabít? Proč myslíte? Vždyť je tu sotva pokotníky. Jak to můžete vědět? Prostě to vím. Vždyť ani není vidět na dno. No právě. Úplně promarněná sebevražda. Co tím sledujete? Na dně vás nikdo nenajde. A vy myslíte, že... Ano, přesně tak. Že nikdo nebude vědět, jestli jste se ve skutečnosti zabil a nejste jen na dlouhé návštěvě u svých příbuzných. No vidíte, to mě nenapadlo. Nemáte strach z ryb? Tak s tím jsem naštěstí počítal. Mám totiž krmivo pro ryby. I pro masožraví? No vidíte, to mě nenapadlo. Jo, já zkrátka tvrdím, že dneska frčí upalování. Myslíte? No jistě. To potom v plamenech zařvete na celou ulici a všichni o vás jedi. Opravdu? To je zaručený. Že bych to přece jen zkusil? No, to je slovo chlapa. Ukažte, dejte sem to krmivo. Tak dobře. No jde. Těšilo mě. Přeju hodně štěstí při dalších pokusech. Takhle se získá krmivo, to je skutečný. Tak, teďka nakrmíme rybičku. A když koukám na čas, tak bych to pomalu, ale jistě mohl ukončit, co? Je to dobrý, ale fakt je super, že v té hře ten návod je toho, jsem se ani předtím nevšiml, že to je takhle pěkně popsaný. Tak, Piraňo, tady máš krmivo. Přítelná piraňa, ty to mi. A žena, jo? Ta jí měla tolik ráda. Ta z toho snad dostala infarkt. Díky, hochu. Dobrá práce. Tak, na sluchátko dáme dětkovi a vyslechneme ho. No ne, to je překvapení. Kde to bylo? U vaší rybičky. U Adélky. K čemu ho chudák nebožka potřebovala? Nevím, možná měla v uších vodu. Takže už slyšíte? Jako ryf? Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to by že jo, jen se ptej. Prej jste svědek že nabude asi taky pěkná Jana Kostřába a jeho sestry Marie. Bohužel jo. Proč bohužel? Protože mi sem furt lezou v oknem, jo, i nějaký lidi s dotěrnýma otázkama. Jak jsi se sem vůbec dostal ty? Dveřma přece. Ona tě moje žena pustila. Vidíš, no, zvláštní. Spousta lidí se s ní nerozumí. Naopak, je to velmi milá dáma. No, no, no.
takže přece jenom oknem. Tak smím se už zase ptát? No to víš, že jo. Proč se svojí ženě vlastně nevzepřete? Viděl jsi? Viděl. Tak proč se ptáš? Ty vole, to je fakt dokonalý tohle. Kdy vůbec došlo k únosu? To je mi otázka. Jak to mám, prosím tě, vědět? Třeba v tu chvíli, já nevím, odbíjeli hodiny nebo tak něco. A víš ty, kluku, že máš pravdu, kluku. Prohodil jsem s hostinským pár slov, jo? Vydal jsem se zase domů a najednou slyším dva výkřiky a přesně v tu chvíli začaly odbíjet hodiny. To je skvělý. A kolik bylo? No jak to mám vědět? Já vzal nohy na ramena, mazal pryč. Tak to vám teda pěkně děkuju. Kde jste byl v době únosu? No, přece na to, na místě činu. Ha, teď jste se teda podřekl. Podřekl? Jak to? Prozradil jste se jako malej kluk. Cože? Vyklopil jste mi do očí, že jste byl u únosu. Ha, případ je uzavřen. Ha, oj, musím si dát kafe. Ale hochu zlatá, já jsem přece... Máte právo nevypovídat. Vždyť já jsem přece... Cokoliv řeknete, může být u soudu použito proti vám. Povídám, vždyť já jsem přece svědek, proto jsem byl na místě činu. Sorry, já zapomněl. Jaký vztah jste měl k hostinskému Janu Kostřábovi? Vztah. On byl prostě na babi a já na pivo. Tak jaký pak vztah? Máte pravdu, to by neklapalo. Mohl byste mi teda popsat, jak ten únos se vypadal? Ne. Počkejte, jak to, že ne? Podívej se, ty kluku ušata. Já nechci, aby si na mě za to pak někdo došlápnul. I když to tak nevypadá, ale už nejsem žádný mladík. Bez starostí, přes vaši ženu se nedostane. Kdepak? Tohle ti prostě neřeknu. Chcete mařit vyšetřování? To ne. Prostě ti to, hochu, neřeknu, no. Ježiši, ty vlacete. Ani kdybych slušně poprosil. Ne. Zatýkám vás. Lapče nešťastná. Co tě to popadlo? Nedá se nic dělat, nechcete spolupracovat. Myslím, že nemáš šťastný den, hochu. Právě jsem totiž na všechno zapomněl. Počkejte, jak to myslíte, zapomněl? Zapomněl? A to si jako už nevzpomenete? Ne. Neexistuje něco, co by vám vrátilo paměť? Ne. Uplatek. Vlastně jo. Víš, teď když mám to domácí věšení, nesmím si skočit ani na skleničku piva. Dobře, ale s vaší ženou není rozumná řeč. Jí do toho neplét. Stačí, když mi přineseš jen jednu lahvinku. Teď je hospoda zavřená. Jednu, povídám jedinou lahvinku. A kde jí mám vzít? Ach, vidíš, zase cítím, jak mi pomalu selhává paměť. Dobře, už běžím. Tak jo, svědkovi jsme se dostali, ale času už je dost, takže já bych to viděl tak, že to pro dnešek ukončíme. Tenhle ten speciál, co mě to baví ta hra, takže jako určitě jí dohraju, zvlášť, že máme integrovaný návod. Takže příště se asi uvidíme a budeme pokračovat vlastně
ve výslechu a tak, jak to, já nevím, jak to probíhá celý. Já mám takový jako tušení, jak to končí, ale úplně si jistý nejsem. Takže to první bude takový překvapení to vůbec dohrát po takové době. Nic? Tak zase příště čau.